Tak After je zatím třídílná série, točíme ten třetí díl a je to o lásce, která může být někdy náročná, respektive je to pár, který bez sebe neumí vydržet, neumí bez sebe žít, ale zároveň je to mezi nima i dost komplikovaný, když spolu žijou, takže ta láska je dost intenzivní a někdy i náročná. Tess, kolik znáš lidí z prváku vejšky, co mají práci ve špičkovém vydavatelství se zajištěným bydlením? Kolik? Má krásný hlas a umí do něj vložit obrovský sex appeal a takovou mužnost. Takže ta tam je, to je důležitý. Marek byl pro mě poměrně jako jasná volba okamžitě, protože Harden má něco s ním společného. Takový vnitřní klid z něj vyzařuje, velmi podobnej. I když je Marek působí jako takovej ten slušňák a ten správný chlapec, tak on na druhou stranu hrozně rád hraje takovéhle role, takže jsem si říkala, že to pro něj bude jako příjemná změna a naopak, že mu bude velmi sedět ten herec. A je to tak, naštěstí, však sami uvidíte. Jsem rád, že mám tu příležitost nadabovat Hardina, protože ho asi spousta lidí podle těch filmů bere jako sexy symbol, ale co se týká mýho hlasu, tak to nějak nevnímám. Oni se ale s tebou nechtějí kamarádit. Ale ano, věřím ti. Já ti věřím. Jim nevěřím. Tess, kdybych se stěhoval někam za přiznaným milostným zájmem, měla bys z toho taky všelijaký pocity, ne? Tvůrci už evidentně doufali, že faninky prvního dílu už povyrostly, takže tenhle díl už je opravdu pro starší dívky, ale myslím, že si přijdou na své, že je to opět příběh velké lásky. No, během těch intimních scén se jako nerdím, to ne. Vlastně musím říct, že to se mnou zas tak moc jako nedělá. Snažím se kopírovat to, co vidím na tom plátně, na té obrazovce a vlastně se do toho snažím nějakým způsobem vžít. Je rozdíl mezi tím, když nemůžeš bez někoho žít a když někoho miluješ. Ty jsi moje spása, Tess.